Tento program vznikl na počest organizace, kterou mnozí považují za nejslavnější na světě. Organizace, která si od svého vzniku kladla vždy za cíl výchovu jedince tělesně i duševně zdravého a mravně silného. Organizace, která snad právě proto byla vždy trnem v oku všem totalitám. Organizace, která ač byla několikrát mocensky rozehnána a ovše oloupena, dokázala vždy znovu povstat a povznést se k výšinám, tak jako pták sokol jehož jméno nosí. Snahy o národní uvědomění prozatímně potlačené v revolučním roce 1848 vrcholily ve druhé polovině 19. století. Rozhodující boj za svobodu se neodvratně blížil a bylo jasné, že v něm obstojí pouze ti, kdo budou připraveni nejen filozoficky a ideově, ale i fyzicky. Prostřední reakcí českého prostředí na vzmáhající se kult kultury těla a vznik řady tělovýchovných spolků v různých zemích Evropy bylo založení tělocvičné jednoty pražské 16. února 1862 jako vůbec první organizace tohoto druhu u nás. Náhodou stáli u jejího zrodu dva spolubojovníci z pražských barikád 48. roku. Miroslav Tyrš, syn děčínského vrchnostenského lékaře, a Jindřich Fügner, příslušník vážené pražské obchodnické rodiny. Tenkrát v roce 1848 stáli na pražských barikádách 16-letý gymnazista Tyrš, člen studentské legie, a o 10 let starší Fügner, jeho pozdější tchán jako velitel setniny měšťanské gardy. O 14 let později stojí opět bok po boku v tělocvičné jednotě pražské Jindřich Fügner jako její první starosta a Miroslav Tyrš, co by náčelník cvičitelského sboru. Již před ustavující valnou hromadou navrhl Emanuel Toner jednotě název Sokol. Jako o Sokole psal o novém spolku i český tisk a jeho členové se od počátku nazývali Sokoly podle vzoru jihoslovanských bojovníků za svobodu. Obraz Sokola s rozepjatými křídly nesl i první prapor jednoty zasvěcený 1. června 1862 v prostorách tělocvičny u Apola. Prápor z bílého a červeného hedvábí jest mistrovsky zhotoven od slavného malíře Josefa Mánesa a darován spolku od českých dam. Na bílé straně jest olejem malováno jméno Sokol a kolem něho ozdoby v slohu slovanském. Na červené straně vymalován jest veliký bílý sokol s křídloma roztaženýma a nad ním heslo jednoty Tušme se. Na konci tyčky připevněn je stříbrný sokol sedící na důmyslně vyvedeném monogramu obsahujícím slovo Sokol. K motrou praporu byla známá spisovatelka Karolina Světlá a křtu se vedle zpěváckého spolku Hlahol zúčastnili i přední osobnosti tehdejší české kulturní a politické společnosti. Neboť v životě Sokola se od prvopočátku úzce prolínaly obě složky přijaté ve stanovách, pěstování tělocviku v duchu národním a ku prospěchu národa českého. O tom, na jakých tradicích Sokol povstal a k jakému odkazu se od počátku hlásil, nejlépe vypovídá sokolský kroj, navržený rovněž Josefem Mánesem.
Svígrarova podnětu z něj měla vyzařovat slovansky vlastenecká a revolučně demokratická myšlenka Sokola. A tak jej tvoří černohorská povstalecká čapka se sokolím brčkem, šněrovaná čamara inspirovaná kajdou polských povstalců, široké do bod schrnuté kalhoty, na něž byla zvolena látka z ruského lnu. Nejnápadnější částí sokolského kroje je pak červená košile, odkazující na revolucionáře Garibaldiho, jehož byl Jindřich Fígner vášnivým obdivovatelem. Svígrarova podnětu také nosili sokolové od konce března 1862 jako svůj odznak velké kovové S na červené hedvábné kokardě. V tomto začátečním písmenu názvu Sokol se všeobecně spatřovalo tajné revoluční heslo svorností síla, silou svoboda, svobodou sláva. Od svého vzniku tak byl Sokol vždy chápán jako organizace nejen tělovýchovná. Přímo manifestačně si vždy vytyčoval i cíle vlastenecké. Oba tyto úkoly pak plnil Sokol vždy po celou dobu své existence. Sokolové se aktivně účastnili revolučních akcí v roce 1918, bránili Slovensko proti maďarské intervenci a vzápětí i proti vzniku tamní Sovětské republiky, stáli v prvních řadách protifašistického odboje, bojovali v květnovém povstání, nezlomeni zůstali i po komunistickém puči v únoru 1948. Tisíce sokolů padly na bojištích první světové války. Podle zprávy Mezinárodního soudního dvora v Norimberku zahynulo za 6 let německé okupace na 20 tisíc sokolů. Další se pak stali pro své přesvědčení obětí perzekuce po únoru 1948. Na adresu všech těch bezejmenných lze dnes bez nadsázky říci stejná slova, která 19. listopadu 1865 pronesl nad katafalkem Fignerovým doktor Eduard Greger. Pokrok k dokonalosti, to jeho byla víra. Svoboda všech národů světa, to jeho byla naděje. Vlast a národ český, to jeho byla láska. Za první sokolský sled jsou všeobecně považovány všesokolské slavnosti, tyršem nazvané Olympie, jako jeho hold antickým ideám, uspořádané ve dnech 17. až 19. června 1882 v Praze na Střeleckém ostrově v upomínku 20. výročí vzniku Sokola. V čele zahajovacího průvodu jel na koni tehdy 50-letý náčelník Sokola doktor Miroslav Tyrš, doprovázený jízdní četou, a za ním pochodovalo 1600 krojovaných členů ze 76 českých a moravských sokolských jednot se 650 prapory. Prostná cvičení, jich se zúčastnilo 720 mužů, složil sám Tyrš a cvičení také osobně řídil, tehdy ještě bez hudby, pouze údery tyčí na okovanou desku. Na nářadích pak vystoupilo 40 družstev. Již této první slavnosti se zúčastnili i sokolové z Ameriky, kde především v Chicagu existovala od roku 1867 Národní jednota sokolská. Byla to však i početná delegace z Vídně, 8 zástupců chorvatských sokolů ze Záhřebu a 5 Slovinců z Lublaně. Druhý všesokolský sled a první bez Tyrše, který tragicky zahynul v Tyrolích 8. srpna 1884 ve věku pouhých 52 let. U příležitosti světové výstavy pořádané roku 1889 v Paříži uspořádala Unie francouzských gymnastů mezinárodní tělocvičné závody, kterých se s úspěchem zúčastnili i příslušníci krátce předtím ustavené České obce sokolské. Inspirováni touto zkušeností načasovali pak sokolové svůj další sled do období jubilejní výstavy 1891 konané v Praze 100 let po obdobné výstavě hospodářské a průmyslové. Praha tehdy dostala novou dominantu v podobě petřínské rozhledny. Na Petřín začala jezdit lanová dráha a na Letnou pohyblivé schody. V ulicích Prahy se objevily první křižíkový tramvaj. Druhý všesokolský sled byl další atrakcí.
proběhl pod záštitou města Prahy ve dnech 28. a 29. června 1891 na pražském výstavišti ve Stromovce, nebo jak se tehdy říkalo, v Královské oboře. A co do počtu účastníků předčil předcházející Tyršovu olympii více jak trojnásobně. Do Prahy vyslalo své zástupce všech 206 jednot a tak ve slavnostním průvodu kráčelo 5530 mužů v sokolských krojích, z nichž téměř polovina, přesně 2310, se také aktivně zúčastnilo cvičení, ať už prostných nebo styčeny. Druhý sled přinesl i řadu novinek. Poprvé se cvičilo s hudbou. Cvičenci stáli na dřevěných značkách. Vedoucí cvičení předcvičovali na vyvýšených podiích. Cvičení shledlo na 7000 diváků. Opět zde byli američtí krajané, z Chorvatska a Slovinska přijeli 200 členů výpravy, poprvé se sletu zúčastnili Poláci, předcházející návštěvu oplatili sokolům francouzští gymnasté. Také další sled byl uspořádán jako součást velké výstavy. Tentokrát se jednalo o výstavu národopisnou, otevřenou v květnu 1895, a Sokol zde měl dokonce vlastní pavilon. Třetí všesokolský sled proběhl v červnu téhož roku na Litenské pláni, která pak měla hostit tyto sokolské slavnosti po dalších 25 let. V slavnostním průvodu kráčelo více jak 7500 účastníků. Sletová cvičení sledovalo na 11000 diváků. Těm se představilo celkem 4278 mužů, kteří vedle tradičních prostných předvedli i cvičení z kužely. Poprvé vystoupilo v samostatné skladbě i 715 dorostenců cvičících s tyčemi. Premiéru mělo i vystoupení sokolské jízdy a cvičení na živém neosedlaném koni. Rovněž poprvé byla zařazena pořadová cvičení praporu. Sedě na koni řídil všechna sletová cvičení i nový náčelník České obce sokolské, doktor Jindřich Vaníček. Tradičně hojnou účast a vysokou úroveň mělo cvičení na nářadí i atletické disciplíny. Početná byla i zahraniční účast. K tradičním hostům z Chorvatska, Slovinska a Francie se poprvé připojili i představitelé Slováků z uherské části monarchie. Také čtvrtý všesokolský sled, uspořádaný hned v prvním roce nového století od 28. června do 1. července 1901, byl potvrzením neustálého rozmachu Sokola a jeho vzrůstající prestiže. Hlediště poprvé pojmulo více jak 20 000 diváků a během sletu se jich tu vystřídalo na 70 000. Podívaná, která pro ně byla připravena, byla ve své době nevídaná. Ve slavnostním průvodu prošlo ulicemi Prahy 12 000 krojovaných účastníků. Při cvičeních na Letenské pláni, opět řízených náčelníkem Vaníčkem, se pak představilo skoro 2000 dorostenců a starších žáků při cvičení s tyčemi a více než 6700 mužů v prostných. Autoři skladeb poprvé využili efektu měnících se barev při změnách poloh cvičenců ze vzporu dřepmo, vzpor ležmo a klik.
Převratnou, doslova historickou novinkou bylo vůbec první samostatné vystoupení žen v jednotném oblečení. 867 jich vystoupilo ve skladbě z kužely, další se zúčastnili gymnastických cvičení. Součástí programu byly opět atletické závody a další disciplíny, ve kterých soutěžilo skoro 750 družstev. Počet zahraničních hostů poprvé přesáhl 1000 a byli mezi nimi Poláci, kteří předvedli skladbu s kopími, Slovinci, Chorvaté, ale i Bulhaři, Černohorci, Srbové a Rusové. V programu vystoupilo i družstvo gymnastů z Petrohradu a další hosté z Vídně a Budapešti. Představili se i francouzští sokolové ze Senské župy v Paříži. Každý sled přinášel vždy něco nového a překonával tak ty předcházející. Pozadu nezůstal ani pátý všesokolský sled, považovaný za první z velkých a konaný v červnu roku 1907 opět v Praze na Letné. Představilo se tu 12 900 cvičenců, mužů, žen, dorostu a žatstva. K tradičnímu nářadí přibyly míče, švihadla, praporky a kroužky. Ve skladbě žen byly použity motivy moravských tanců. Poprvé na pátém sletu se také objevila na sletišti dramatická alegorická scéna, která měla být v budoucnu vždy vrcholem sletových slavností. Tentokrát to byla stylizovaná oživlá šachová partie, znázorňující Žižkovo vítězství roku 1422 nad císařem Zikmundem u Kutné hory. Představení bylo několikrát opakováno a vystoupilo v něm vždy více než 500 lidí. Autorem šachové partie byl doktor Dobruský, režisérem Josef Klenka. Velký úspěch mělo tradiční cvičení sokolské jízdy. Součástí sletu byly zároveň závody Svazu evropských tělocvičných spolků, především v atletických disciplínách a v gymnastice. Čeští sokolové tu získali první místo v družstvech a první a třetí místo v jednotlivcích. Program byl tak bohatý, že sled bylo poprvé nutno rozdělit do 4 sletových nedělí. Jejich součástí bylo i cvičení mládeže pražských žup. V hledišti pro více než 25 000 diváků tak schlédlo sletová vystoupení na 150 000 lidí. Samostatná vystoupení jednotlivých žup byla nakonec přerušena pro tmu. Sokolové z župy Krušnohorské stačili ještě své cvičení s krajčáky dokončit. Bohatá byla opět zahraniční účast. Především skladba Američanek, čítající 1094 doby, patřila k vrcholům sletu, a to jak co do náročnosti, tak i provedení. Přímo se nabízí srovnání s ruskými cvičenkami. Přijelo též 800 Chorvatů, 450 Slovinců, 120 Srbů, 116 Bulharů, Slováci a opět sokolové francouzští. Pátého všesokolského sletu se zúčastnili i delegace měst Petrohradu, Lublaně, Záhřebu, Bělehradu a Paříže. Punc určité exotičnosti mu dodávala účast skupiny arabských gymnastů z Alžíru. Bezprostředním důsledkem masové účasti sokolů ze slovanských zemí na pátém všesokolském sletu bylo založení Svazu slovanského sokolstva v únoru 1908. V čele stáli, stejně jako u Sokola českého, starosta Josef Scheiner a náčelník Jindřich Vaníček, kteří měli jihoslovanské náměstky.
šestý všesokolský slet uspořádaný na přelomu června a července roku 1912 tak dostal další rozměr. Jednak byl organizován jako oslava 50. výročí vzniku Sokola, jednak zároveň jako první slet svazu slovanského sokolstva. Účast na něm byla na svou dobu nevídaná. Kráčelo bezmála 20 tisíc krojovaných sokolů se 300 prapory, 8 hudbami a 16 trubačskými sbory. Letiště vybudované v antickém slohu podle návrhu architekta Driáka mělo rozlohu 14 hektarů. Z toho samotné cvičiště s kamennými značkami pro více než 10,5 tisíce cvičenců, skoro 50 tisíc metrů čtverečních. Zbudování stadionu trvalo skoro 7 měsíců a vyžádalo si více než 6 tisíc kubických metrů dřeva. Hlavním sletovým dnům předcházely 4 předsletové neděle, na kterých vystoupilo i žactvo a mladší dorost. Skladbu dorostenců z kůžely složila poprvé v historii žena. Thank you.
Sprostná žen, v nichž vystoupilo 5458 cvičenek, řídila náčelnice Milada Malá. Řečeno jejími slovy. Převládaly zde plynulé pohyby paží napjatých i přiohnutých, klony a výpony, přičemž většina pěkných cviků byla z místa. Zásadní proměnou oproti předcházejícím sletům prošla Prostná mužů. Za autorského přispění náčelníků Vaníčka, Beránka, Havla a Bílka vznikla skladba značně se odklánějící od dosavadních geometrických sestav špísovů. A tak celkem 11 120 mužů předvedlo poprvé i prvky z běžného tělocviku a cvičení úpolových. Thank you.
samostatných vystoupeních se představili i hosté. Toto je skladba petrohradských cvičitelek se sněhovými koulemi. A toto Američanky, které tak ohromily předcházející sled. Vystoupení předvedli i Srbové a dobrý ohlas měla i skladba Slováků s Valaškami. Tradičně vysokou úroveň mělo efektní cvičení Francouzů. Rovněž soutěžní pořad 6. sletu byl velmi obsáhlý. Proběhl zde přebor České obce Sokolské na nářadí i v atletice. Hlavním závodem pak byl přebor Svazu slovanského sokolstva ve 13 disciplínách, takzvaného obecného víceboje, který zahrnoval 5 sestav na nářadí, 5 atletických disciplín a navíc prostná, šplh a vzpírání břemen. Ve šplhu byl nejrychlejší bratr Sýkora ze Sokola Smíchov. V běhu bratr Buzek z Kolína. A ve skoku o tyči zvítězil Jindřich Jirák z Rokycan výkonem 320 cm. Soutěž v zápase vyhrál chorvatský silák Ilija Gustoša ze Záhřebu. Ústřední myšlenkou sletu byl boj za osvobození národů. Tu zdůrazňovala i několikrát reprizovaná alegorická scéna v Aténách po bitvě u Maratonu, ve které pokaždé vystoupilo na 1500 mužů a žen pod režijním vedením Jaroslava Kvapila, v tom roce čerstvého šéfa činohry Národního divadla. Všechna sletová vystoupení schlédlo celkem 300 tisíc diváků, mezi nimi 1000 krajanů z Ameriky, skoro 1200 Srbů, 750 Rusů a 400 Bulharů, 660 Chorvatů, přes 500 Slovinců a 55 ukrajinských Rusínů.
Dále pak početné delegace Slováků, Francouzů a zástupci slovanských měst Moskvy, Petrohradu, Kyjeva, Lublaně, Záhřebu, Bělehradu a Sofie. Novinkou byl také nevídaný zájem zahraničního tisku, kdy na 6. všesokolském sletu byly akreditováni zpravodajové všech velkých evropských časopisů. Všechny slety byly vždy pořádány v Praze. Po mimořádném úspěchu 6. všesokolského a zároveň 1. všeslovanského sletu v roce 1912 bylo rozhodnuto pořádat v Praze slety mezinárodní. A vedle nich slety domácí s účastí Sokolů Čech, Moravy a Slezska. Ten první měl proběhnout v Brně Králově Poli ve třech po sobě následujících červnových nedělích roku 1914. Třetí sletovou neděli 28. června však byl hlavní sletový program brzy po zahájení přerušen zprávou o sarajevském atentátu na následníka trůnu arcivévodu Ferdinanda a jeho ženu kněžnu Chodkovou. Začala první světová válka a s ní těžké dny pro celou Evropu i pro Sokoly a její hnutí. Česká obec Sokolská byla v listopadu 1915 zakázána a její starosta doktor Scheiner a další činovníci uvězněni. Konec první světové války znamenal zároveň i nové uspořádání Evropy a s ním i vznik samostatného Československa. Naplnila se tak jedna z hlavních sokolských ideí osvobození českého národa z habsburského područí. Nejen proto byl ale 7. všesokolský slet uspořádaný v červnu roku 1920 doslova triumfální. Naposledy se Sokolové slétli ke svému svátku na Pražskou Letnou, kde pod vedením osvědčeného Ludvíka Číška vznikl za 120 pracovních dní sportovní areál o rozloze bezmála 13 hektarů. Samotné cvičiště se značkami pro 16 000 cvičenců pak zabíralo skoro 5 hektarů a tribuny poprvé pojmuli více jak 100 000 diváků, takže program 7. sletu schlédlo nakonec více jak 500 000 lidí. Dva roky po válce, kdy ještě přetrvávaly hospodářské a zásobovací potíže, museli Sokolové zajistit dopravu skoro 1 000 000 osob během 7 dnů, ubytovat v Praze 113 000 cvičenců a zajistit stravování postupně pro 82 000 osob. Účinnou podporu poskytla ministerstva mladého státu. S nákupem potravin pomohli finančně i organizačně američtí krajané. Sletový program byl tak bohatý, že musel být rozvržen do několika týdnů. Už 6. června se na dnu školní mládeže vystřídalo 8 000 chlapců a dívek z obecných a měšťanských škol v pestrém cvičení s různým náčiním. Po nich zacvičilo 2400 hochů a 700 dívek nižších stupňů středních škol a program uzavřela dvoje prostná, v nich se představilo 680 studentek a 1400 studentů vyššího stupně. Sokolské žactvo vystoupilo ve dnech 13. a 25. června vždy v počtu 11 000 dětí. Dnech dorostu o 3. červnovém víkendu předvedlo svá cvičení 10 000 dorostenek a 11 000 dorostenců. Vrcholem sletu bylo tradičně vystoupení mužů a žen v hlavních sletových dnech na konci června.
skoro 23 tisíc žen s náčelnicí Miladou Malou předvedlo v několika cvičeních pohybově i prostorově náročnou skladbu, navíc v nových úborech, umožňujících další plošné barevné variace. Mužů se na sletišti vystřídalo celkem 28 tisíc. K prostným nastupovali poprvé za zvuků pochodu v nový život, který sokolstvu věnoval Josef Suk, a dle dobového tisku předvedli cvičení vydatná, esteticky působivá, odpovídající průměrnému výcviku celku. Poprvé se v rámci sletu představila v samostatném cvičení Československá armáda. Předvedla pořadová cvičení, šarm bodákem, závod v chůzi, ale i historickou bojovou scénu válčení husitů. Pokračovala tradice živých scén. Pro sedmý všesokolský sled bylo vybráno téma typické pro mladé Československo. Stavba sochy svobody. Tu z kvádrů skládali Čechové, Moravané, Slezané a Slováci vedení svými velikány. Ve scéně účinkovalo 3616 cvičenců, především z pražských jednot. Kostýmy zapůjčilo Národní divadlo a postavu Matky vlasti stělesnila Růžena Nasková. Součástí sletu byla opět i četná cvičení župní a rozsáhlé závody, kterých se zúčastnilo na 2500 mužů. K tradičním atletickým a gymnastickým disciplínám přibyly tentokrát skoky do vody, střelba a překážkový běh. Poprvé se v samostatných závodech utkalo i 800 žen. Toto je skupinové vystoupení Američanek. Mohutný byl opět slavnostní průvod Prahou, ve kterém šlo skoro 77 tisíc krojovaných sokolů, sokolek a mládeže, zástupci Svazu slovanského sokolstva i další zahraniční hosté, vedle amerických krajanů například Angličané, Švédové, Belgičané a ruská a ukrajinská emigrace. Součástí programu 7. všesokolského sletu byl i hold prezidentu Masarykovi na Pražském hradě. Úspěch sletu byl obrovský, a to nejen po společenské a sportovní stránce. Finanční zisk se stal základem pro vybudování nového sokolského ústředí Pražského Tyršova domu. Osmý všesokolský sled, pořádaný v roce 1926, má dva nesporné primáty. Začal netradičně již v lednu zimními sletovými hrami v Jilemnici, kde v bězích na lyžích na 10 mil a na 50 kilometrů a ve skocích soutěžilo celkem 83 mužů a v běhu na 10 kilometrů se utkalo 14 žen.
druhou novinkou 8. sletu, která měla výrazně poznamenat nejen tento, ale i slety následující a příznivě ovlivnit další rozvoj masové tělovýchovy u nás, bylo definitivní umístění sletového dění na Strahov, kde začal být postupně budován sportovní areál. Již v roce 1919 tu byly vykoupeny pozemky bývalých lomů, ale vzhledem k poválečné situaci se s terénními úpravami započalo teprve v roce 1925. Přesto během 9 měsíců vznikl na Strahově komplex o rozloze 60 hektarů s tribunami pro 130 tisíc diváků a cvičební plochou 63 415 čtverečních metrů pro 14 400 sportovců. Brána borců měřila 60 metrů, šatny pojmuly najednou 35 tisíc cvičenců a nástupiště byla vytyčena na 2,5 hektary. První slavnostní akcí na novém sletišti byly druhé středoškolské hry ve dnech 3. až 7. června 1926. Družstva chlapců a dívek se tu utkala na nářadí i v atletice. Vyvrcholením byla pak Prostná a společný průvod Prahou. O týden později vystoupilo na Strahově sokolské žatstvo. Bylo to už potřetí, co se na sletech představila tato budoucnost Sokola. Tentokrát je předvedlo 5700 žáků Prostná autorů Hellera a Táborka. Po nich vystoupilo 6860 žákyň, které mimo Prostných předvedly i tance v 21 kruzích. Součástí programu byla vystoupení žup, závody na chůdách a atletické disciplíny, mimo jiné i štafetový běh. Sokolský dorost se představil v nových úborech. 12 780 chlapců předvedlo Prostná od Augustina Očenáška. Prostných dívek autorsky debutovala Božena Holečková, později už pod jménem Matějovcová, světově uznávaná autorka skladeb pro hromadná cvičení. Hlavní sletové dny proběhly od 4. do 6. července. Slavnostní úvod obstarala Masarykova letecká liga. V čestné loži zasedl i prezident T.G. Masaryk s dcerou Alicí. Za silného deště, blesků a hromů zahájili program sokolští seniori s tyčemi a po nich nastoupilo k Prostným přes 14 000 žen. Jejich skladba obsahovala opět množství tanečních prvků. Nový byl důraz na hodnotu vysloveně sportovní. Za zvuků tradičního Sukova pochodu pak nastoupila k Prostným autorů Erbena, Havla a Vaníčka masa 15 000 mužů. V jejich skladbě přibyly brané prvky, ukázky úpolových sportů a cvičení v útvarech. Pro 1536 vybraných žen připravili autoři Burgrová a Pospíšil působivou skladbu na 256 kladinách. Ze zahraničních hostů mělo opět největší úspěch vystoupení sokolů amerických. A to nejen co do náročnosti a vysoce moderního pojetí. Upoutalo i námětem, líčícím stylizovanou formou jejich působení v emigraci a končící holdem staré vlasti. Vystoupili též Rumuni, Rusové,
Francouzi? Jihoslované a v samostatném vystoupení i přes 300 příslušníků jugoslávské armády. Alegorická scéna byla tentokrát na téma Kde domov můj? Líčila příchod praotce Čecha a boj jeho lidu za svobodu. V závěru opět žehnala zaplněnému stadionu Matka vlast. V slavnostních průvodech prošlo Prahou za doprovodu 58 hudeb přes 80 tisíc skrojovaných sokolů se 650 prapory. Navzdory začínající hospodářské krizi byl 9. všesokolský sled uspořádán v roce 1932, a to nejen proto, aby definitivně potvrdil 6letý sletový cyklus. Byl to rok slavných výročí. Uplynulo 50 let od prvního sokolského sletu, 70 let od založení Sokola a 100 let od narození Miroslava Tyrše. Podle návrhů architekta Driáka pokračovaly práce na dostavbě strahovského areálu. Hlediště bylo rozšířeno natolik, že už pojmulo 180 tisíc diváků a kapacita šaten byla upravena pro 46 tisíc cvičenců. Plocha byla osazena reproduktory, takže hudební doprovod mohl být přehráván z gramofonových desek. Sletové dění na Strahově zahájili tradičně děti. Nejprve 8 tisíc dívek a chlapců obecních a měšťanských škol a po nich skoro 13 tisíc chlapců a více jak 14 tisíc dívek sokolského žactva. O týden později pak hostila Praha třetí středoškolské hry, obohacené i o zápolení na nářadích v atletice, ale i v odbíjené, házené, tenisu a vodních sportech. Slavnostní průvod středoškoláků směřoval netradičně ze Strahova na Václavské náměstí. Ve dnech dorostu na konci června se představilo celkem 57 tisíc účastníků. Dvakrát byla předvedena skladba dorostenců s tyčemi autorů Bergla, Očenáška a Matějovce, vždy po 12 tisících chlapců. Autoři Burgrová a Sixta připravili prostná pro 14 tisíc dorostenek s věnečky. Vybrané vyspělé cvičenky pak předvedly skladbu na Kladinách. Všechna vystoupení pozorně sledoval i prezident Masaryk. Hlavní sletové dny připadly v roce 1932 až na začátek července a zahájili je společné přebory Svazu slovanského sokolstva a domácího sokola. Dominovali zde naši borci Gajdoš, Tintěra a především pozdější olympijský vítěz Alois Hudec, který, ať zraněn, zůstal na nářadích nepřekonán.
Muži nastupovali k prostným opět za zvuků Sukova pochodu v nový život, který byl krátce na to odměněn stříbrnou medailí v umělecké soutěži olympijských her v Los Angeles, přičemž zlatá a bronzová nebyly uděleny. Jako autor se konečně prosadil venkovský cvičitel Emil Štrunc, kterému se podařilo rozbít určitý stereotyp pražských autorů. Závěrečný chorál vháněl slzy do očí. Ženy zaplnily při svých prostných sletovou plochu do poslední značky. Skladbu manželů Matějovcových plnou změn tempa i rytmu předvedly pod vedením náčelnice Marie Provazníkové s nesmírným půvabem. Přesto zůstaly ve stínu skladby vyspělých cvičenek z kužely, která byla dle mínění odborníků nejblíže zadání společnému pro všechny sletové skladby a tím byla oslava díla Miroslava Tyrše. Stejnou koncepci měla i alegorická scéna Tyršův sen, zamýšlená jako hold Tyršovým myšlenkám a ideálům. V mnohem připomínala slavný maraton ze 6. sletu v roce 1912. Opět se upírala k antice, v jejím závěru se však řečtí hrdinové proměnili v sokoly. Scéna režírovaná Janem Borem byla na Strahově uvedena celkem 8krát a pokaždé v ní vystoupilo na 5000 účinkujících. Samostatná vystoupení předvedli mimo jednotlivých žup a armády i američtí krajané, jihoslované, Rumuni, ruští exiloví sokolové a své poslední zahraniční vystoupení tu měli lužičtí Srbové. Již za rok po 9. sletu se v Německu chopil moci Hitler a lužicko-srbský sokol byl rozpuštěn a jeho členové internováni. Ve 3 sletových průvodech prošlo Prahou skoro 105 000 sokolů. Na strahovském cvičišti se během celého sletu vystřídalo 188 000 cvičenců a počet diváků poprvé překročil 1 milion. Zapomenem, byť v pokoření, odříkání, na kvetoucí, zrající zem, jejími štětmi jsme doskonali. Ne, nikdy, nikdy nezapomenem, pod prapor jež větrem vanou, na zástup jež krásným dnem, šli oslavit zem milovanou. Vzpomínko krásný. Posilující, naplň nám oči, vlej své štěstí do našich srdcí, voják přilbici, muž, žena, dítě z ratolestí tě volají, abys vydala jim svědectví, jež nepomíná. Vraťte se do našich očí, zástup jásajících, řady nastupujících, postavy borců. Vraťte se do našich očí, hoši, a dívky,
dorostenci, dorostenky, muži, ženy. Vraťte se veliké dni 10. sletu, aby sám národ mohl vidět svou krásu a sílu v pohybu, jenž nepřestává jít kupředu v rozdíl tisíců těl a srdcí. Lidé umírají, ale myšlenky nehasnou. Díky těm, kdo narovnávali těla i duše, aby z nich vytvořili nástroj národa sahajícího po spravedlnosti a svobodě. Desátý všesokolský sled proběhl v napjaté mezinárodní a vnitropolitické situaci necelý měsíc po všeobecné mobilizaci. Přesto jej navštívili rekordní 2 miliony 300 tisíc diváků a ve čtyřech slavnostních průvodech prošlo Prahou celkem 205 tisíc krojovaných sokolů a sokolek s tisícovkou praporů, 3 000 hudebníků, 96 hudbami a 800 jezdci sokolské jízdy. Bylo to i 180 tisíc běžců štafetového běhu, kteří roznesli sletové poselství do celého Československa. Sletová vystoupení trvala déle než 5 týdnů. A na Strahově se v nich představilo skoro 350 tisíc cvičenců, z toho 50 tisíc dětí, stejný počet studentů, 60 tisíc dorostenek a dorostenců, 16 tisíc žen v Prostných, 30 tisíc v Reji a další ve skladbě z Míči. Pecháčkova Prostná mužů věrní zůstaneme cvičilo zároveň 30 tisíc sokolů na značkách i mezi nimi. Desátý všesokolský sled to byla i řada doprovodných akcí. Tradiční sletová výstava, alegorická scéna Budovat a bránit s křičkovou hudbou nahranou Českou filharmonií a byl to i skvělý film Martina Friče. Určitě nejlepší, jaký byl o sokolských sletech natočen. Byly to nové poštovní známky a spolupráce s výtvarníky Boudou, Dvořákem, Kavanem, Makovským, Minářem a Svolínským při tvorbě plakátů, odznaků, medailí, plaket a sochařské výzdoby. Thank you.
očima nabíráme radost svých dětí. Poupata se nám rozvíjejí, svět kvete do nadějí. Staří, svět přes hlavy vám táh, marně, marně nesám na vás stáří, s mladými jdete rod za rodem. Naše síla je v nás, ducha nezničí čas, jdem, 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 nezapomenem. Nezradí druhá druh, žít naši dějin je Bůh. Jdem, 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 nezapomenem. Bratři, kteří vzdáleni domova přinášeli mu oběť za věčná práva a svobodu ve vřavě nenávistných bojů a přece jen zvítězili. Památka nás sílí, proto nikdo z nich nezemřel nadarmo. Stojíme pevně na jejich místech, připraveni s novou silou za lepší příští své drahé vlasti bojovat.
Matišem, pokoření, odříkání, na kvetoucí, zrající zem, jejími štětmi jsme doskonáli. Ne, nikdy, nikdy nezapomenem! Také 11. všesokolský sled zažil svou průtrž mračen i dny prozářené sluncem. Celkově však nad ním bylo zataženo. Konal se totiž v létě roku 1948, tedy po únoru. Po vítězném únoru, jak jsme byli zvyklí říkat, jenže vítězný nebyl zdaleka pro všechny a právě sokolové byli na straně poražených. Dokonce byly spory o to, zda by nebylo lepší ve změněné vnitropolitické situaci sled odvolat. A dlužno říci, že tyto úvahy probíhaly v obou táborech, mezi vítězi i mezi poraženými. Všichni se obávali, a jak se později ukázalo oprávněně, že by sledu mohlo být druhou stranou zneužito. Nakonec padlo rozhodnutí sled přece jen uspořádat, ne však jako oslavu komunistického puče, ale jemu navzdory. Protože sokolstvo bylo poslední silou, která se ještě mohla postavit komunistům na odpor, i když to už byl odpor spíše symbolický. Sokolové však na něj měli historické právo. Náčelnice československé obce sokolské Marie Provazníková, která hned po 11. sletu odešla do exilu, na to ve své knize To byl sokol vzpomíná. Žádný z dosavadních sletů nebyl tak bolestivě vytoužen. Žádný nebyl připravován s takovou láskou a s takovými oběťmi jako ten 11. Nadšení pohaslo po únorovém puči a ještě více po abdikaci prezidenta Beneše. Stačilo pár dní nové vlády, aby bylo jasno, že nastává konec Sokola. A přece jsme se rozhodli sled dokončit. Už proto, aby nebyly zmařeny všechny oběti a úsilí již vynaložené a abychom se ještě sešli, byť jen pro rozloučení. A bylo to rozloučení vskutku důstojné. Z celé republiky i ze světa se měli sjet sokolové na pražský Strahov, kde je očekával jeden z největších stadionů světa. Tisíc dělníků tu narychlo opravovalo a rozšiřovalo tribuny, aby pojmuli najednou 200 tisíc diváků. Spotřebovali na to 27 tisíc krychlových metrů dřeva. Plocha stadionu byla rozšířena pro 35 tisíc cvičenců a osazena 50 reproduktory. Terénní úpravy si vyžádaly 20 tisíc kubíků štěrku a drti, ale i 100 tisíce hodin tisíců brigádníků. Thank you.
Nové městečko pojmulo naráz 71 tisíc cvičenců, pro které bylo připraveno i 180 tisíc slamníků, na které se spotřebovalo přes 1 000 000 metrů pytloviny. A cvičenci už se sjížděli. Jedenáctý všesobolský sled byl rozvržen do jednoho měsíce. Nejprve patřil Strahov dětem. Nejmenší začínají. První cvičení. Naše hračky. Pozor, děti, začínáme. Jsme na ulici velkoměsta. Pozor, pozor, auto jede. Ať nás tady nezajede. Když přecházíš ulici, choď, jak chtějí strážníci. Skladbu pro nejmenší Naše hračky připravila dvojice Berdychová Sehák a vystoupilo v ní 3300 dětí.
Při vystoupení sokolských táborníků vyrostlo na sletišti během minuty 1044 stanů. Prostná pro 16 000 starších žáků byla z dílny autorské dvojice Neumann Aust. Děti se velmi těšily na vlastní průvod. Ten byl však nakonec odvolán z obavy, aby se neopakovaly výkřiky žákyně ze Strahova. Ať žije prezident Beneš. Na konci června doslova zaplavilo Prahu 85 tisíc dorostenek a dorostenců, z nichž většina se představila i v průvodu. Dorost se utkal v atletice, plavání, v košíkové a odbíjené, absolvoval vodácké závody a braný závod hlídek nazývaný Zborovský. Vrcholem pak byla tři hromadná vystoupení dívek a dvě skladby chlapců na Strahově. Nejprve okouzlili tribúny dorostenky v půvabné skladbě manželů Matějovcových s bílými plastovými kroužky, které pro ně náčelnice Provazníková nechala dovést ze Spojených států. Přes 1800 vyspělých cvičenek pak ještě předvedlo skladbu s lavičkami. Vybraných dorostenců se představilo ve skladbě Sánše a Mrázka s plnými mínči. Srdce Strahova si však získala prostná dorostenců autorů Bryšky a Seháka, při níž chlapci část melodie pískali s sebou.
úspěchu roztančené skladby dorostenek s májkami na 10. sletu okouzlilo i tentokrát Estrahov 4620 děvčat v kostýmech navržených Karlem Svolínským ve skladbě Stázy levé s hudbou Jaroslava Křičky na motivy národních písní. Letových dnech od 3. do 6. července hostil Strahov denně na 300 tisíc lidí. V Drásalově skladbě s dlouhými tyčemi se představili sokolští veteráni. Byli jich 3000 a nejstaršímu z nich bylo 84 let. Vystoupení svých kolegů sledoval i bratr Hauptmann, který cvičil už na prvním sletu v roce 1882. Třicet tisíc žen současně na ploše v reji. Prakticky opakování úspěšné skladby manželů Matějovcových z roku 1938, považované za nejodvážnější krok směrem k velkoplošné choreografii. Opět ženy a znovu ve skladbě manželů Matějovcových. Půvabná prostná, plná malebných prostorových změn, nazvali harmonie pohybu. Cvičilo je současně 16 000 žen a v opakovaných vystoupeních je předvedlo celkem 64 000 sokolek.
a do třetice ženy. Tentokrát 3392 vybraných cvičenek v efektní skladbě Anky Cyruntové z Kužely. Cvičili za neuvěřitelných podmínek, v chladu a průtrži mračen, kdy promokli již na seřadišti a na vodou zalité ploše jen těžko nacházeli své značky. Sklidili nakonec takový potlesk, že museli opakovat. Bylo to jediné opakování skladby v historii všech sokolských sletů a absolutní vrchol toho 11. Původ členstva připadl na 6. červenec na den upálení mistra Jana Husa. Byla to jen náhoda. Na jedné straně kráčelo 75 tisíc mužů a žen v sokolských krojích, 9 tisíc hostů a skoro 1000 jezdců sokolské jízdy. Na straně druhé byli v pohotovosti milicionáři a oddíly SNB vyzbrojené kulomety. Taková byla síla sokolské myšlenky. Takový zníšel strach. Několik desítek sokolů bylo zavolání nepatřičných hesel zatčeno přímo v průvodu, další pak ve svých bydlištích po návratu domů. Na podzim bylo akčními výbory vyloučeno ze sokolských řad na 11 000 členů. Před tribunou, na níž marně očekávali hold noví mocipáni, prošli mlčky, hledíce buď před sebe nebo do země. Odcházeli. Poraženi, ale nezlomení. Dej mi ještě jednou slovo náčelnici Marii Provazníkové. To už nebyla demonstrace, to byl odhodlaný vzdor. To byla přísaha. Demonstrací vzdoru a zároveň poslední přísahou věrnosti milované zemi, která se na dlouhá léta propadala do zapomnění svobodného světa, se měla stát prostná mužů Františka Meduny na Sehákovu hudbu, nazvaná Věrně zůstaneme. Vždy 17 tisíc mužů. Celkem se jich takto vystřídalo na ploše Strahovského stadionu 54 tisíc. A tady nastupují za zvuků tradičního Sukova pochodu. Mnozí z nich naposledy, každopádně pak na předlouhých 640 let. Lví silou vzhledem sokolí.
ni zisk, ni slávu. Je jen jedna čest. Pro život příštích vlastní život nést. Mrtví, živí, nezrození dosud, v bratrství vroucím neseme svůj osud. Nechť silná těla vede silný duch. Svobodou, pravdou spjat je k druhu druh. Sobectví lži a nesvobodě, bratrství pravdě republice.